Myslím si, že ten zápas byl hodně rychle rozhodnutý. My jsme velice dobře do něj vstoupili, za což musím určitě kluky pochválit. My jsme koncentrovaní dozadu a šance, které jsme si vytvořili, tak jsme zvládli rychle využít, že jsme do vedení 3-0. Pak jsem rád, že jsme zareagovali a poučili jsme se z předchozích zápasů, že jsme si udrželi do konce té první třetiny velice solidní základ standardu té naší hry. A v té druhé se do toho zápasu na obě dvě strany začaly vkrádat už k velké nepřesnosti chyby a šlo vidět, že se to utkání dohrává tak trošku z povinnosti, což mě určitě mrzí z naší strany, protože i přesto, že máme v našem týmu několik zkušených hráčů, tak spíš jsme tým, který má nějaký talent, je mladý a potřebuje tyhle ty situace využívat pro to, aby se rozvíjel a rostl, a nepřistoupili jsme tady v této fázi úplně tak, aby jsme ten potenciál toho utkání využili. I přesto jednoznačná výhra na 3 body, což je určitě důležitý pro nás. Tak teďka druhý zápas za sebou, se nám povedl ten vstup do těch zápasů. Myslím si, že to nám pomohlo. Ten zápas můžu hodnotit výsledkově jako super, ale ten potenciál, co mohl mít ten zápas pro nás, ten jsme jako nevyužili. No. Tak některé situace jsme strašně přehrávali místo toho, aby jsme byla ta brankostroj mašina. A do té obrany nám taky haprovaly nějaké věci. No a přestávali jsme, vypínali jsme prostě chvilkama hrát, včetně mě. Jako no. Takže lepší koncentrace určitě na všechny ty věci. Jo, zhodnotil bych to vlastně úplně stejně, jako náš zápas se dneska opravdu jako nepovedl a nedařily se nám vůbec žádný jako základní činnosti, prohrávali jsme souboje, byli jsme pomalí na nohou, nezvládali jsme jako ani technicky nějak jako soupeře, takže to je naprosto jako zasloužený výsledek a bohužel musím říct, že ten rozdíl byl opravdu markantní a věřím, že se z toho poučíme a že se zaměříme na ty věci a budou se nám v dalších zápasech dařit líp. Tak byli jsme ve všech soubojích pomalejší, soupeř byl lepší, měli lepší střely, všechno. Naše střely byly, že tam ani nedolítly z odbeku, takže do příštích zápasů bychom to měli zlepšit a zaměřit se na těch, na trénincích, na to. A vypadalo to, že domácí hodně aktivně nastoupili, tu první třetinu si vytvořili náskok. Bylo to rozhodující v tom zápase? To si nemyslím, myslím si, že kdybychom aspoň dali třeba 2 góly v té první třetině, takže bychom mohli udržet s nima krok a potom třeba ještě zvrátit to utkání.